Ahoj, děti! Dnes se v Matýskově matematice podíváme na stránku, kde Matýsek představuje číslo 9. Takže stránka je nadepsaná 9, prázdný kruh, a začínáme prvním cvičením, co budeme dělat podle zadání: říkat, povídat a počítat. Tak jdeme představovat číslo 9. Číslo 9 můžeme ukázat na prstech. Jedna ruka má 1, 2, 3, 4, 5 prstů, no a na té druhé, tady malíček je dole, schovaný, takže ten počítat nebudeme. 1, 2, 3, 4 prsty, takže 5 plus 4 rovná se 9. A stejný rozklad vidím tady na dominové kartě. 5 teček v jedné půlce, čtyři tečky na druhé straně. Takže 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Takže i dominová karta ukazuje počet 9. No a tady jsou hodiny. Velká ručička ukazuje nahoru a malá, která nám ukazuje přesně kolik je hodin, nám ukazuje na devítku. Takže na těchto hodinách je přesně 9 hodin. No, a pokračujeme dál. 9 krychliček, číslo 9 na číselné ose najdeme na tomhle obrázku. Podíváme se do měšce, přesvědčíme se, že je tam 9 korun. Já to vemu od odspoda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano, i zde máme 9, 9 korun. No, a na posledním obrázku jsou také hodiny ale digitální a zase ukazují přesně 9 devět hodin. 9.00. Devět, nula, nula. No, rozhlédněte se kolem sebe, zkuste zjistit, jestli něco nemáte u sebe v počtu 9 a zdá se mi, že o devítce se vypravuje i v některých pohádkách. Bylo nebylo za kolika horami a řekami.